tady máme trošku takovou raritu. Jana Amose Komenského asi zná každý. Tak to vypadá jeho skoro potomek, Jan Kocourek. Vysvětlete nám, jaká je spojitost mezi vámi a Komenským? Dobrý den, tak já jsem rád, že jste to takhle uvedla a já bych rád teďko to uvedl. Pokusil bych se přiblížit, jak to vlastně s těma posledníma potomkama je. Tak ale jste na autogramiádu, jste pozván jako potomek Jana Amose Komenského. Já jsem pozván jako zástupce vlastně rodiny, protože posledním potomkem je teďko Petr Kalik. Jeho tatínek je Jan Kalik a jeho tatínek byl Ferdinand Kalik a to byl bratr mé babičky. Vy jste se nějak víc zajímal o Jana Amose Komenského, když jste takto střízněn? Já jsem vlastně začal Jana Amose Komenského vnímat právě přes, já budu říkat teda jako mojí pratetu, Gertu Figulusovou, která vlastně k nám přijela do Černošic. Teď teda už přesně nevím kdy, ale už je to možná 20 let. A to byla vlastně tu dobu ten pravý potomek po Komenském. Tak potom vlastně moje babička s mojí mámou, tetou, vlastně nám začali přibližovat ten náš vztah a vlastně Komenského a jeho díla. Vy jste četl dílo Komenského, přiznejte se. A já se přiznám, nečetl. Ale doufám, že jednou za dlouhých zimních večerů si něco o tom přečtu víc. Říkalo se ve vaší rodině, jaký byl Komenský? Vlastně od Komenského putuje takový rodinný prsten, který se vlastně posílá z generace na generaci. A je to údajně ten prsten, který na některých obrázcích má ještě Komenský vlastně jakoby na té své ruce. Takže existuje ten. Takže prsten existuje a má ho tady, nebo posledním majitelem, teďko nevím, jestli ho má Petr, nebo ano, to jsou ti, co žijí v té Kalifornii. To jsou oni. Aha. Mluví ještě česky, nebo ne? Jan Kalik mluví ještě česky, už jako s přízvukem, ale jinak vlastně rodina dál už, to je všechno Amerika, to je angličtina. Ano. Když máte teda v rodině, jste měli Komenského, jak jste se ke studiu stavěli? Já osobně jsem zahradník, dělám návrhy zahrad, architekturu a pěstuju bambusy. Bambusy? U nás? U nás. Zimuzdorné bambusy v Čechách. Mám přes 230 druhů různých bambusů, které můžete pěstovat na zahradě. Ale vlastně z té rodiny, když bych teďko vlastně vzal ty poslední potomky, nejmladší, oni už teda zase mají děti, a jelikož jsou v Americe, tak mají hodně dětí. Ale tak je taková zajímavost, že třeba právě Pamela nebo Alison, tak to jsou učitelky. Takže je tam takový jakoby návrat. Vás to netáhne učitelovat? Já ne. Učit někoho? Já mám rád jako praktickou, že se člověk učí praxí. To je pro mě jako velká věc. Takže proto i já třeba za těma bambusama jezdím do Asie a sjezdil jsem velký kus vlastně světa, protože tato magická rostlina se musí studovat ve své domovině a to není Česká republika, bohužel, takže jedná se o Asii hlavně a potom třeba Střední Ameriku. Vy máte děti? Nebo jste mnáty, jo? Mám jednoho syna, Tymiana. Fakt? A ten se učí, nebo? Tomu jsou zatím čtyři roky. Čtyři roky, sladké takže čtyři roky. Čtyři roky. Takže a co byste z něho chtěl mít jako táty? No, já právě, jelikož jsem ten zahradník a vím, jak to v té přírodě je, že vy si myslíte, že to semínko jasně, bude jako jo, táta. No, no. Tak ne, já, ať bude, co bude, budu rád. A rozhodně ho nechci tlačit do nějaké profese třeba, proto aby byl bambusář. To vůbec ne. Budete mu říkat, že máte v rodině, ve vzdálené rodině Komenského, nebo ne? Já myslím, že se to určitě dozví, ale tím, že je to opravdu je to vzdálená větev. A o vás to věděli například ve škole? Nebo ve škole to věděli, když bylo nějaké výročí, tak. Co jste musel psát extra slohovou práci nebo vystupovat? Nebo to já ne, ale spíš moje máma nebo moje teta. Moje teta je vlastně taky učitelka na pražském gymnáziu, takže spíš moje teta. Ta. A s touhle rodinou se setkáváte? S touhle rodinou se setkáváme. Naposledy jsme se viděli, je to asi 5 let, kdy jsem u nich byl. A Jan Kalik byl tady, když bylo výročí Komenského. To už je taky asi 10 let. A pak tady byl ještě po něm právě Petr.
takže se tak vídáme. Já mám taky ženu z Ameriky, takže občas tam lítáme. Ale... Takže já vám moc krát děkuji za tento rozhovor. Přeju vám, ať se daří vám, vaší rodině, potomkům, přímým i nepřímým potomkům Komenského, vašim bambusům také. Tak. Já moc děkuji za pozvání.